Vytopili nám byt a my si myslíme, že to bolo na schvál. Viete mi povedať, kto nahlásil škodu na môj byt? Nevím. Vy ste uzavreli poistku s tým Martinom. Jaký Martin? S tým z Čechom. kancelárie. Martin, jak sa volá? Martin Čech. Vy ste s ním uzavreli zmluvu predtým. 15 minút vám chýbalo do platnosti poistky, čo? Aha. Dobre bolo, 15 minút chýbalo. Keby som prišiel o jednej, tak by to sa nikto nevedel. Jo. Áno, šikulka. No, kto nahlásil? Takže já myslím, jako já jsem vám řekl, že nevím, takže asi skončíte s tím nahráváním. Ne, ja... Zavolajte policii. Kľudne. Ja potešíme nahrávam môjho manžela. Policii posielam nahrávku. Objavil v Londýne, keď Na bola teba sa inak nedajú aukcia z tých podvodník. pozostalosti po Freddie Mercurym. A u mňa bolo, že on robil Bohémiu. A zrazu som ho tam zbadal. Tam bola kniha Fabergé a je tam medvedík. A som si prepol, že kde to je. Kde to vidím, jo. Ale inakšie by som ho nenašiel na internete, keď som nedal Fabergé. Ale ono už sa nevie, kde to je. Ono to je originálne z vzácneho kameňu a nikde zmizol. Neviem, za koľko. A ja som dal urobiť kópiu, vyrábam týchto medvedíkov a robím teraz projekt návrat strateného medvedia, lebo to je vlastne sú Ukrajinci. To je krásný. No a teraz ja vám chcem toto darovať, lebo toto je takýto medvedík, ale tento to je z tlačiarne 3D. Kľudne si ho takto uvidíte, alebo ho môžete nechať zabaliť, ale netreba sa báť, normálne vyčistiť. Jasně, ano. A budete mať takovéto medvedíky. No je, moc krát děkuju. A viete, kto odmietol ho prevzať? Ne. Kto to odmietol? Pani? Bradačova si hovorí. Zájem země je ten rozdíl mezi 200 miliony a 17 miliardami, tak se ptejme, kdo za to může. A můžou za to nejenom oni jako politici, No a neschopní dohody. Pánu Schwarzenbergovi som to poslal do stránky u Žantovského. Jo. Ano. No. Takže ja teraz v 90. nám 1978, the Czech dissident Václav Havel, later president, wrote an essay called The Power of the Powerless. And in it, he asked a simple question: how did the communist system sustain itself? And his answer began with the greengrocer. Every morning, this shopkeeper places a sign in his window: "Workers of the world unite." He doesn't believe it. No one does. But he places the sign anyway to avoid trouble, to signal compliance, to get along. And because every shopkeeper on every street does the same, the system persists. Not through violence alone, but through the participation of ordinary people in rituals they privately know to be false. Havel called this living within a lie. The system's power comes not from its truth, but from everyone's willingness to perform as if it were true. And its fragility comes from the same source. When even one person stops performing, when the greengrocer removes his sign, the illusion begins to crack. Friends, it is time for companies and countries to take their signs down. Čím vyvažuje For tu decades. nespokojenost s tou politikou? Každý den, kdy se probouzím bez strachu, že v noci mě někdo vytáhne z postele, je pro mě nádhera. A prostě všechno jede zase dál. Nebudeme si tady přece vykládat to, že britská vláda například nikdy neudělala žádnou hrubou chybu. Víme, že jednu má docela čerstvě za sebou. V zemích, které zmiňujete, násobně lépe funguje kontrola sdělovacích prostředků, novinářů a funguje i opozice. Kdežto tady je to vlastně jedno souručenství, které na povrchu se může hádat, ale když jde o něco opravdu důležitého, tak oni jsou schopní se potichu dohodnout. Příklad vám dám, já 20 let píšu o tom sporu Diago-Human, který z 200 milionů najednou má stát, nebo stojí rozsudkem britských soudů 17 miliard. Kdo za to může? A já už jsem o tom psal, když vyšel ten rozsudek Mezinárodní arbitráže a britského soudu, tak se v parlamentu sešli šéfové politických stran parlamentních, opozice i vláda a dohodli se, že o tom nikdo nebude mluvit.
je to napsané, vyjde to k 35. výročí a není to hezké čtení. No a můžete jednu věc třeba zmínit? Václav Havel se nikdy neměl stát prezidentem. Proč? Protože neuměl a především nerespektoval politiku. A nerozuměl parlamentu, antagonizoval naprosto zbytečně ty lidi a v politickou demokracii prostě bez parlamentu nepostavíte. Vy si takhle... Ale to neznamená, že za všecko může Václav. Ne, já... Vy ste... Dobrý deň, moje meno je Makara. Nechcem hodiť vidly do vašho filozofovania, ale sme dneska v knihovni Václava Havla. A ja považujem Václava Havla predovšetkým, že on si zakladá na politike. A pán vy ste hovorili niečo, že sa na neho zabúdajú politici. Nie. Pred 4 dňoma zažil slávu, veď ho citoval kanadský premiér. Ja si myslím, že sa musel Havel v hrobe šťastím obracať. Jeho dielo počúvali všetci. Takže o akom zabudnutí Havla? Len to som chcel povedať, hej? Ďakujem. Ja ako Havel...